Zdravíčko. V minulém díle jsme začali s ME systémem, s Advanced Energy Stick 2. Vyrobil jsem si jednak nabíječku na Certus kvarci a pak jsme taky vyráběli akcelerátory na krystaly. Akcelerátory mají nevýhodu, že žerou elektřinu pořád, ať tam něco je hozené nebo ne, takže jsem jim teďka přerušil napájení, aby tady zbytečně nejeli na prázdno. A myslím, že bychom si mohli dát kratičké opáčko těch surovin z Applied Energy Stick, protože v tom je vždycky z počátku hrozný zmatek. Dá to dost práci to rozmotat. Každopádně z videa se to naučit asi nedá úplně tak, aby to člověk mohl jako bez problémů používat komfortně. Chce si to fakt zkusit, ale pokusím se aspoň co nejvíc vám to usnadnit. Takže existují dva druhy certusů. Charged Certus Quartz a obyčejný Certus Quartz. Rudy vypadají podobně, tak jako podobně vypadají i ty výsledné krystaly, akorát, že ta charge, po ní běhají takové blesky, tak podle toho ji nejlíp asi poznáte. A je teda vzácnější. Ve většině receptů jsou zaměnitelné. Když je rozemelete, získáte nějaký prášek, prostě Certus, vlastně možná tu někde mám, to bude Certus Quartz Dust. Ten prášek, když pak jeden prášek s jedním pískem spojíte v craftingu, získáte semínko, ze kterého v tom akcelerátoru získáte Pure Certus Quartz, čili jakože čistý Certus Quartz. Tady je to v Nether Quartz verzi. Ten se dá taky použít na většině míst, kde se dají použít tady ty klasické Certus Quartzy, ale výhoda je, že získáte dvojnásobek, že když rozemelete jeden Certus Quartz na prášek, dostanete jeden prášek a spojením s jedním pískem získáte dva semínka, ze kterých pak vyrostou tudíž dva Pure Quartzy. To samé se dá dělat s Nether Quartzem. To je další surovina z emíčka, nebo které emíčko využívá. Opět, když tenhle Nether Quartz rozemelete na prášek, prášek spojíte s pískem a hodíte vzniklá dvě semínka do akcelerátoru, tak získáte zase dva Pure Nether Quartz. Tady je máme. A opět dají se použít na některých místech, i když Pure Nether Quartz moc, můžeme se podívat, jaké má použití. A s tím se nic moc dělat nedá. Dá se použít místo kvarcu při dělání komparátoru, jo, ale nic moc, dvě nějaké drobnosti, ale to za to moc nestojí a jinak nic moc, takže ten se moc nevyužívá. Takže snažit se používat, pokud to jde, tak používat ten Pure, protože šetříte suroviny a tím pádem si ten Pure vyrábět do zásoby. Další věc je, že ten obyčejný Certus Quartz se pomocí nabíječky dá nabít a vznikne ten charge Certus Quartz. Ve většině receptů je to zaměnitelné, takže je to jedno, který použijete, ale existuje pár receptů, které vyžadují buď ten čistý, nebo zase naopak některé recepty pouze ten charged. Takže budete muset mít oba. No a to máme jednu část a pak to spěje k tomu, že když vezmete charged Certus Quartz plus Nether Quartz plus redstone a hodíte je do vody společně jako tři kusy a nemusíte používat akcelerátor, to na rozdíl od těch semínek, ze kterých rostou ty pure verze, tak to je docela rychlý proces, takže ten není třeba akcelerátorem urychlovat, ale jde to určitě taky v té vodě hodit, ale nevím, jestli to urychlí ty akcelerátory, jestli to není to samé, jako hodit to prostě jenom do vody. Takže je hodíte do vody a z toho vznikne, a ty asi nikde zrovna nemám, z toho vznikne Fluix krystal. Můžeme si to ostatně vyrobit, stejně budeme potřebovat, takže když už to kecám, tak si tu vezmu tohleto a nějaké ty redstony a hodíme dva redstony, myslím, že taky vznikne dvojnásobek. A já mám teďka asi ten magnet, nemám ho vyplý, dobrý. Dva redstony, dva kvarci a dva charged Certusy a poměrně rychle mám zpátky Fluid Crystal.
Fluid Crystal opět jde udělat s ním to samé, co s tím Certusem. Jde rozemlít, získáte Fluix Dust, který jde spojit s pískem, hodit do urychlovačů a mám Pure Fluix Crystal. A opět dají se použít většinou zaměnitelně. Takže to opět pokud možno, protože zase to dvojnásobí, takže pokud možno používat Pure Fluix Crystal. Takže to je ve zkratce ty základní suroviny v Applied Energy Sticks 2, nebo jak to bylo. Teď jedeme Silver, co chodí z Quarryny. No a dneska poslední taková věc, kterou potřebujeme předtím, než se bude moc ponořit pořádně do toho ME systému, totiž najít šablonky nebo schémátka, které jsou v meteorech. Meteory už jsme snad nějaké viděli, myslím si. A na vyhledání meteorů, které můžou být i pod zemí, nad zemí jsou vidět, to je v klidu, ale na vyhledávání meteorů, které jsou i pod zemí, potřebujeme, nebo nepotřebujeme, kdyby jsme kopali námátkou, tak časem najdem, ale ideálně kompas, jo, compas, to bude z C. Potřebujeme speciální kompas, právě z toho Applied Energy Stick, meteorický kompas. Železem obložený Charged Certus Quartz, to je zrovna recept, který vyžaduje charged, nemůžete tam použít ten necharged. Charged máme, železo je tu hned za mnou. Takže si zhotovím kompas, ne, charged. Tak, píší a kompas ukazuje k nejbližšímu meteoru. Takže tohle to si ještě odložím. A jdeme teda hledat šablonky. Já využiju netopíra, protože to bude na dlouho. Co to máme za paxel? Jeden je Celta, jeden je Fortune, to je v zásadě jedno v tomhle případě. A buď můžu držet ten kompas v ruce, nebo on je vidět. Aha, nemůžu, jako netopír. Haha, to je pěkné, netopír nemá ruku. Ale naštěstí teda on funguje i v tom, vidíte, že se mění ta, je to malinko vidět, nevím, jak to uvidíte vy na svých televizních přijímačích, ale funguje i v tom hotbaru. Takže já letím směr kompas, jo, tady můžeme se podívat, když už tu letím kolem, jak si vede Quarryna. Quarryna fachčí pěkně, jede. Tady to můžeme srovnat s tou dírou, kde je bedrock, kolik ještě tomu asi chybí. Podíváme se pod vodu letmo. Jo, vy nic neuvidíte, no, ale jo, jde to. Tak ale, nechtěl jsem přistávat, chtěl jsem letět. Tak, takže letíme směr nejbližší. Hele, to bude meteor, k němu to asi ukazuje. Když se dostanu do čanku, ve kterém ten meteor je, tak by se měl kompas, aha, ne, tak tenhle meteor to neukazuje, tak to je dobře, tak tenhle rozeberem. Jo, meteor už jsme viděli, je to prostě velká černá koule, někde zabořená v zemi, skládá se z Skystone, je ten materiál, ze kterého je, tak já se zase dám na peklima. A ten materiál je docela tvrdý, trvá dlouho vykopat. A my potřebujeme ideálně se trefit přesně do středu toho meteoru, protože v jeho středu leží bedna, ve které jsou ty. No a jak je vidět, to bude trvat docela dlouho. A trefil jsem se. Tady je ta bedna, Skystone chest. Je schválně mrcha, velmi podobná tomu Skystoneu, je dobře maskovaná. Ale když ji otevřem, fifi, tak tohle hledáme. Inscriber Silicon Press. A Skystone je tam, budíš, ten už mám z toho meteoru samotného. A potřebujeme existují čtyři druhy těchto těch šablonek. Jo, čtyři. A já potřebuji najít všechny čtyři. A v různých meteorech jsou prostě náhodně různé. Já si vezmu i tu bednu, i když myslím, že mi není k ničemu. A taky je pěkně drsná, nejde ji rozkopat. Tak, naštěstí jsem netopír, tak se nemusím kopat ven, ale můžu vyletět. Jo, a teď ten meteor, teď ten kompas funguje, teď lítá dokola, jak vidíte, že teda jsem u meteoru. Teď se najednou probral. OK. A on funguje v tom čanku, když si zapnu zobrazování čanku, jo, tak po vletění do toho čanku, ve kterém je meteor, se ten kompas roztočí. Je výhodné si vždycky prozkoumat okolní čanky, protože například hledáte ho pod zemí, nevíte, kde je, a ono se to takhle točí ve všech těch čancích, mělo by, ve kterých je, aha, tak ne, tady v tom ne, ani v tomhle, chová se divně, normálně to tak dělá, že se točí, měl by se točit ve všech čtyřech čancích a z toho by šlo vyvodit, že je na tom přelomu někde, kde se ty čanky stýkají.
zvláštní. Dobře, takže já letím dál, potřebuji se dostat buď vlastně na mapě si najít nějaký další meteor, jestli jsem už nějaký objevil. Teď jsem teda byl tady u toho, na který jsem úplně zapomněl. Ale vybavuju si, že tu ještě byli někde, tady jsou. Tady je meteor, tak já poletím k němu rovnou a uvidíme, jestli po cestě třeba na nějaký narazím ještě podle toho kompasu, protože kompas mi teď bude ukazovat pořád tady k tomu, on ukazuje k nejbližšímu. Takže tenhle je momentálně nejbližší, až se od něj vzdálím, tak teprve pak teda začne ukazovat asi někam jinam. Takže zatím letím a buď uvidím meteor, nebo kompas začne ukazovat jinam a budu vědět, že už našel nějaký jiný bližší. A už, takže tady někde. OK, ten netopír není zrovna rychlý letec, ale furt rychlejší než chodit po zemi. A točíme se, takže tady někde. Zobrazím si čanky a prozkoumám to. Takže v tomhle čanku meteor. V tomhle čanku ne e. V tomhle čanku ne e. V tomhle taky, výborně. Takže tady a tady, takže na přelomu těchto dvou minimálně. Což pomůže, tady ne a tady taky ne. Takže tady někde na té hraně mezi dvěmi čanky by měl být meteor v zemi někde pravděpodobně. Takže už je noc a jsou tu skeletoní, ale hold, jdeme kopat. Hele, tady je certu zrovna, to je ten obyčejný, jo, takhle vypadá to orečko. Když už jsem tu, tak si ho vemu, ale fortunem pokud možno. Diamanty, jo, no pěkně. Co je fortune? Fortune je tenhle ten. Tak jo, to se hodí. Jo, další mod, který jsem si přidal, je, nevím teď, jak se jmenuje, Place Torch, nebo něco takového, můžu se to podívat, jestli neuvidím meteor. Tady je sice tmavý kámen, ale to není ten meteor, to je bazalt, to není skystone. Ani tady, to je bazalt. Přidal jsem si mod, který umožňuje to, co dělá Tinker's Construct, ale ještě lépe, že můžete mít torčky, to ještě jsem to vlastně ani takhle neskoušel, že můžu mít torčky kdekoliv a pokud mám nějaký nástroj, který nemá nic na pravý klik, tak pravým klikem umístím torčku. To je dost, myslím si, šikovné. Takže pokračuju dolů. Něco černého, jo, skystone. Tak, takže našel jsem meťas. Teď si ho trošku potřebuju očistit, abych zjistil, kde má střed ideálně. Jo, to jsme už na... Tak to je velký meteor, jak se zdá. Jako netopír se vejdu do 1x1. Takže tady je meteor vidět, dobře. Ujasnil jeho rozměry a okraje, abych mohl zjistit, kde má ten střed. Ježíš, ten je velký. Aha, takhle. Jasně. Dobře, tak tady jenom. Tak to půjde dobře, to má 9x3x3 vršek. Takže cool. Takže kopat. A mám bednu. A v bedně je ten samý, jo, ta samá šablonka, kterou už mám. Takže žádný pokrok. Aha, to je bedna, jo. Budu ji brát, nebudu ji brát, tu čestu. Dokonce si tu nechám i tu druhou, ať mi nezavazí v inventáři. Kolega netopír. Mám tři. Znova ten Silicon Press, Engineering Press a Calculation Press. Takže mi chybí ještě jeden. Ještě jeden druh potřebuju. Fajn. Takže letím dál. Takže nic. Electrum Nugget a znova už šablonka, kterou mám. A já mám plno a nemůžu ji vzít, což naznačuje, že to je něco, co chci. Ale jděte pryč.
Fakt, nestekla se. Logic Press, Calculation Press, Engineering Press, Silicon Press. Tak jo, takže mám to všechno. Mám všechny čtyři, které jsem potřeboval. Takže můžu zpátky domů. Věci vyhážu tady, protože se mi vlastně dostřídí, aspoň tady je zrovna Certus Quartz vidět, jak vypadá orečko. A aspoň se mi dostřídí, jako by přišli z Quoriny. Když jsem to mohl vykopat já, mohla to vykopat i Quorina. Tak. Takže jdeme něco udělat s těma presama. Ty slouží na výrobu procesorů a potřebujeme na ně zařízení zvané Inscriber, že si myslím, že se jmenuje. To je tady tohlensto a potřebujeme fluid crystal, dva pistny a nějaké ty irony. A je tady vidět, že může být buď pure, anebo obyčejný. Vždycky ty rovné svislé jsou pure, jo? Takže recept, který umožňuje obojí. A ty inscribery budu potřebovat tolik, kolik mám těch presů plus jedna, to znamená pět těch inscriberů. Mám jich pět, to přesně chci, takže mám pět inscriberů. Postavím si na to takovou poloautomatickou linku. Potřebuje to napájení, asi ne moc velké, těch 640 by mohlo stačit. A budu potřebovat itemama tam docela šibovat. A k tomu si potřebuju vyrobit ještě filtry. Myslím si, že asi čtyři by mohly stačit, filtry do item conduitů. Ty se dělají tak, že my si dáme filtr, tady tento, basic item filter, 4 papíry a hopper, takže 4 hoppery a 16 papírů potřebuju. Takže mám filtry, no. A já si zase mám, že já mám blbou zase tu energii, protože tady jsou ty zelené. Tak já už to teď budu asi všechno všude tahat zelenýma, se dívám. Já jsem to teď stavil na zaplay, takže teď to mám v čerstvě v hlavě a myslím si, že by to mělo být docela easy, akorát, že už tu zase není moc místa. Tak já si tu trošku zakopu. Tak a postavím si to podél této zdi. A ideálně bych chtěl na jednom konci vložit suroviny a na druhém konci vytáhnout hotové. Hotové, takže jak to uděláme, 1, 2, 3, 4, 5, to by mohlo jít, 1, 2, 3, 4, 5 inscriberů. Do každého z nich se vloží jeden silicon press, teda jeden, ten, ta šablonka, dává se tady nahoru. A silicon si nechám nakonec, teď nevím, který je který, zkusíme v pořadí, dáme opačně, dáme calculation, logic, engineering, to jenom aby to jako mělo nějaké logické pořadí, není nutno takhle zrovna, to já jsem si zvolil. Tak a teď tady přidáme, funguje to tak, když se podíváme na recepty, že pro každý ten druh toho presu existuje jedna surovina, která k tomu patří, ta se vloží tady doprostřed a tady to začne vyrábět jakoby polotovar na procesor. Ty suroviny jsou diamant, zlato a pure Certus Quartz. A teď nevím, které jsou které, ale když si tu kliknem na recepty, tak to tady snadno zjistíme. Takže například zlato patří k Logic Pressu, Calculation je Certus. Tohle máme Calculation, takže tam přijde ten Certus. Ještě budu potřebovat bedny. Bednu vstupní a bednu výstupní. Budu si muset vyrobit ten Pure Certus, to znamená, že budu chtít rozemlít nějaký ten Certus Quartz. To znamená, tady ho chci dát. Mám nějaký Certus? Já nemám, aha.
Takže meleme. A budu potřebovat písek, abych si vytvořil z tohoto semínko takzvané. Zatím jich nebudem potřebovat moc, nechám si udělat 10 zatím. Tak, dám si to do craftingu. 10 a písek. Vznikne mi 20 těch semínek. A jdeme k urychlovačům, necháme si je tam narůst zatím. Zapojím si zpátky přívod. Magnet mám vyplý a ty semínka mám na jiném baru. Tak. Takže tam hodím všechny, jo, a nechám je pracovat. Tak, tady si uděláme kolem toho prostor. A já jsem to nedořekl. V těch inscriberech teda tady budou napevno ty šablonky. Pokud byste je tam chtěli nějak automatizovaně vkládat, tak se musí vkládat z vrchu. Do téhle té kolonky se dostanete ze spodu a tady ten čtvereček je přístupný ze všech čtyř stran. Jo, pokud tam dáte trubku, která z té strany tam bude něco dávat, tak to skončí tady uprostřed. Takže zkusíme vstupní bedna a výstupní bedna bude možná muset být o kus dál, protože bude připojená trubkou, uvidíme. Tak. Takže do téhle bedny se dají suroviny. Načež to teda z té bedny vytáhnu a rozvedu do jednotlivých takto. A teď tam musím nasázet všude filtry, aby si do každého toho inscriberu vlezla ta surovina, která tam patří. Takže calculation press, logic calculation, pure certus quartz. Už mám něco hotové, to potřebuji ukázat těm filtrům, asi ještě ne, co? Vypadají, že jo? Zkusíme. Jo, už jsou hotové, dobře. Takže já tomu zas vypnu přívod, tak. A vezmu si ty filtry. Tady bude výstup, takže tady bude... Ne, já budu chtít... Zatím budu chtít insert a budu tam chtít filtr, že tam mají ty pure certus kvarci, whitelist. Takhle funguje filtr, můžete si zvolit whitelist nebo blacklist, jestli to je pouze tohle vstupuje, nebo všechno kromě tohohle. A tady se dá, že ignoruje metadata, což je jedno, my chceme škrtnuté případně, ale to je jedno teďka, můžeme to nechat tak. Takže teď, když tebe něco vytáhnu, tak sem se dostanou pouze ty pure certus. Tady máme logic press, to bude to zlato, ano. Takže opět insert, filtr zlato pouze. Tím pádem ten třetí budou diamanty. Filtr diamanty. A ten poslední je silikon a já jsem si nevzal silikon. Ech. Takže filtr na insert. Aha, blbě. Insert filtr a potřebuju silikon. Silikon mi zatím vzniká jako odpadní produkt, tady vlastně jsem na to dělal ten barel, ale dá se vyrábět potom z písku. Vezmu si je všechny, protože z nich budu vyrábět ty procesory. Takže tady dáme do filtru silikon. Tak. Taky to bude potřebovat napájení a to asi ze spodu nejlíp, nebo z vrchu, když už to tady takhle máme, no uvidíme potom, možná z vrchu. Tak, teď. Jo. Výsledný, ono to vyrobí procesor, můžeme si to ukázat, nemůžeme, nemáme tam elektřinu. Tak já zatím přivedu elektřinu zhora na zkoušku. Tak, jo, tady nic. A teď, když tady teda necháme si vyrobit, ten první je ten pure certus. Takže tu hodíme pure certus. Jo, tady není nastaveno, aby
To jsem nechtěl, tak si ukážeme. Teď jsem tu dal elektřinu, to je výhoda těch Ender.io kabelů, že můžete v jednom prostoru vést všechny druhy kabelů, to znamená vést tam item conduit, i energy conduit a další ještě jsou conduity a oni můžou vést všechny v jednom. Aby v tom nebyl zmatek, tak pomocí toho klíče, který k tomu je, Crescent Hammer, když dáte shift a točíte kolečkem, ne, kecám, když dáte, mám dobrý klíč, jo, thermal expansion, ne, wrench, ne, tak já nemám správný klíč vůbec, aha, tak já si musím ještě vyrobit klíč pro Ender.io. Já chci tedy Ender.io a to je on, je ta wrench, jasně, já jsem viděl, že je nějaký složitější, no, potřebuji electrical steel a basic gear, což je takhle kobl a tak jo, tak jdu vyrábět ještě. Tak tentokrát shift a kolečko a můžu si přepínat, který druh ty trubek chci vidět. Teď vidím ty elektrické, teď vidím nějaké, které tu vůbec nejsou použité, teď vidím jenom ty item. Takže já si to přepnu na ty elektrické a tím pádem teď můžu třeba se shiftem zrušit tu elektrickou a ty ostatní trubky neovlivním. Šikovná věc. Tak. A já jsem chtěl tady jsem chtěl nastavit, aby to ne, tady jsem chtěl nastavit extrakt bez čehokoliv, vždycky. Tím pádem tady se dostal, už to tu jede a vznikl mi procesor. Jo, vznikl printed, ne procesor, ale obvod. Calculation circuit. A on je taky ve slotu, který je přístupný pouze z boku. Tím pádem já tady z boku moc nemám šanci. Tady potom se budou skládat výsledné procesory. Ten certusový, zlatý a diamantový, tak každý z nich, jako to jsou tři druhy, a vždycky jeden z nich se vezme a spojí se s tím silikonovým spolu ještě s redstonem tady v tom zařízení. A vkládají se nahoru ty procesory, ten silikonový se vkládá dolů a tady se vkládá ten redstone. Takže já budu muset zařídit, aby se odsud ze všech těch tří ty výsledné obvody, které se tu vyrobí, dostaly nahoru. Takže já si to tady zapojím, propojím, aby to šlo i nahoru. Využiju právě té funkce, že to může být v jednom, tak jo, v jednom prostoru vést dva druhy trubek. Takže teď to mám přístup nahoru. A jo, to jsem nechtěl, takže použijeme klíč zase. Zobrazím si jenom to, co chci. Tady to zruším, tak. A já chci i, aby tady se dával insert a dáme tomu nějakou konkrétní barvu, řekněme třeba hnědá. Využiju barvy. Tím pádem tady všude můžu dát vstup zelený, protože tady je výstup zelených těch surovin, ale tam je varianta i in-out, vstup-výstup. Insert tu zůstal, že je s tím filtrem pouze pure a tady to jde přepnout, že extract a dáme extract na hnědém kanálu. Oj, teď jsem to, jo, druhým knoflíkem se jde vracet. Takže na hnědém a taky vždycky. Naštěstí to funguje tak, je to tak chytré, to zařízení už je pryč, jo, ten, co tam byl udělaný, že to nevytáhne hned tu surovinu, ta surovina tam přijde a on ji hned nevytáhne, ale vytáhne opravdu až ten výsledek, takže to je celkem cool. Takže tohle to chci vlastně všude teďka nastavit, vstup zelený a dělat to in out a výstup hnědý za každých okolností, jo, to bylo dobře, always active. Tady bude taky in-out a pro extract, aha, tady máme blbě, tady je extract s filtrem. To já nechci, já chci insert s filtrem. Takhle, s diamantem a extract chci zase hnědý všechno. Tak, ještě se tu podívám, jestli tam dobře, insert s filtrem, ano, a insert s filtrem, dobře. To jsou tři a teď zbývá ještě ten silikonový, ale silikon nemůže extrahovat na hnědem, protože to by šel nahoru a já potřebuju silikon dostat tady dolů, jo, tady mimochodem už je tam. A silikon potřebuju dostat dolů, takže tady bude třeba zase udělat v podstatě stejnou fintu. Jo, propojit to takhle a zase si tam vymyslet nějakou barvu, na které se budou vyskytovat ty silikon nové procesory, takže si dáme další barvu, co je v pořadí, modrou a insert, aha, to musím jinak, takže tady bude insert modrý, nevrazilo se mi tam nic, tady si pomůžu,
tím pádem tady bude výstup, aby ty silikonové procesory, insert zelený s filtrem a extrakt modrý vždycky. Tak. Jo, takže tady v těchto třech vznikají ty tři druhy nějakých obvodů, vystupují jako hnědé ven, a tudíž tady půjdou zhora dovnitř. Tady vzniká silikonový obvod, který vystupuje jako modrý a proto půjde ze spoda, protože tam je taky modrý vstup. Takže tady se mi budou posílat silikony, zhora se mi budou posílat ty tři druhy, jaký bude. A teď potřebuji doprostřed ještě dostat redstone. Takže bude někde nějaká zásoba redstoneu a z ní se to bude tady sypat. Takže tady to dáme z boku. Tady může být zároveň výstup a vstup, to můžu taky spojit. No, to bude šikovné, to mi ani nedošlo. Takže tady to takhle zapojíme. Tady bude zelený výstup, který z toho vytáhne pak ten výsledný procesor, který vznikne. Takže to můžu dát výstup a vstup, dám mu extrakt už teďka klidně na zelené a always. Jo, ono je to propojené, tak na zelené nemůžu, protože to by chodilo zpátky do těch, jo, do těch tady, protože oni mají zelený vstup do těch zařízení. Takže já budu chtít tomu dát teda extrakt na nějaké ještě nepoužité, takže purple. Tady k tomu dáme zase insert na purple. Takže to, co se tu vytáhne, dorazí sem. A ještě variantu in out, extrakt fialová zůstal vždycky a insert bude další barvu, cyan se mi nelíbí, dáme pink a tím budu vkládat ten redstone. Tady tohleto je ještě taky výstup, ten bych mohl, no já bych to mohl dát ještě na dvakrát, teďka doprostřed má chodit redstone, jasně, to by šlo teďka tady oddělit všelijak. Ale to už je jedno, počkat, proč to mám takhle vlastně, já tady tuhle trubku až tak nepotřebuju. Tak pro lepší přehlednost to uděláme tak, že tady to, ne takhle, jo ano, tady to rozpojím, tady to teda může být jednodušší, tady prostě dáme jenom extrakt, always může být fialový, to už je jedno, když už tam je. A insert fialový, takže to bude vytahovat ty procesory a tady můžu využít, že dáme teda insert na nějakém tom pink kanále a tím pádem, když tady do té trubky dostanu redstone nějak, tak a budou na pink, tak se mi tady dostanou, takže kam já dám tu redstone novou bednu, aby moc, navíc nemám bednu, na redstone bednu dáme ji tady třeba a ještě teda bude třeba propojit kousek. To je elektřina. Aha, mám teď zvolené elektřina pryč. A takto. Ale tady bude výstup na pink. Vždycky. Tak. A teď by to mělo fachčití. Takže když teď sem naházíme Pure Certus, objeví se tady, výborně. Dáme tam zlato, objeví se tady, výborně, už vznikají procesory, výborně, a posílají se zatím sem. Další je diamant, no, s těma budu opatrnější, ale nějaké budem potřebovat stejně, tak já myslím, že tři diamanty obětuju. Takže se objevil tady a vyrábí se z něho taky procesor a silikon tam můžu hodit všechen. Je tady a vyrábí se. Jakmile se vyrobí silikon, tak se pošle sem. Měl by, výborně, dorazil kam měl. A já teď tady ještě teda naházím redstony, které se promptně pošlou sem. Vznikne z nich procesor, který se vytáhne a je tady super. Takže to funguje automaticky tak, jak jsem chtěl. Do téhle bedny nasypu suroviny, které chci a jakmile tam jsou, tak to začne vyrábět, kompletovat, tady dávat dohromady a končí to v bedně. Takže už mi tu vznikl calculation procesor, logic procesor. Jo, to jsou podle toho, když se podíváme ty recepty, tak vlastně tady se vyrábí ty základní logic circuity. Pak je tady ta kompletovací fáze, kdy zlatý plus silikon plus redstone vám hodí logic procesor, ten kvarcový plus silikon plus redstone vám hodí calculation,
a ten diamantový to samé s inženýringem. Takže pro každý ten procesor je potřeba ten silikonový substrát jako podložka dole, zhora ten obvod nějaký podle toho, jaký typ toho procesoru chcete vycraftit, a redstone jako nějaké pojivo. Takže tady si vycraftím, nechám to běžet a do příštího dílu si tu teda dělám lehkou zásobu těch procesorů, diamantových moc nemůžu, takže uvidíme, na co narazím. A příště už s nimi tedy budeme stavět nějaké ty MI zařízení, předpokládám. Což už jsem vlastně sliboval na dnešek, ale jak vidím, ještě stále ní. Takže tak, mějte se.